Zabíjí. Na dvojce jsou týpce, jo? To piči, ty vole. On mě rozstřílí přes dveře zmrt. Já se na to můžu vystřelit. V tom samém baráku jsem chcípnul jako předtím. To je v tom samém, ty vole. Jebať. Tak. Pustím. Vyvádíš. Ale ještě tu někoho mají. Je tady. Já byl už na jednu ráno.